Milí diváci, já vás vítám u dalšího dílu našeho pořadu Bravo Sexy a mým hostem je modelka Markéta Galusková. Tentokrát to není erotická modelka, ale je to takzvaná fashion modelka, to znamená, že se věnuje módní fotografii. Ahoj Markéto. Já se chci zeptat, jak jsi dostala ke dráze modelky, jak to vůbec celé začalo, že jsi postavila před foťák? Tak já jsem začínala vlastně, že jsem si dala inzeráty na internetu, že mě zajímá fotomodeling a mě se ozval jeden pan fotograf, nyní si nespomenu na jméno, a ten mi doporučil server fotopatrička.cz. Tam jsem se zaregistrovala a pak jsem vlastně scháněla fotografy. Psal jsem jim, jestli fotí TFP, vlastně neměla... Co to je TFP? TFP je fotky za fotky. Jo, takzvaně, že nikdo nikomu nic neplatí a zároveň vlastně já budu mít portfolio, budu mít fotografie a fotograf bude mít taky nový fotografie. A tak jsem postupně začínala, fotila jsem s fotografama, z začátku to byly amatéři hodně, takže neměla jsem si vybírat, fotky nic moc, stále to za nic. Takhle to řeknu. A postupem času jsem si začala všímat vlastně na internetu, různě na Facebooku, koukala jsem na booky fotografů a všimla jsem si, že jsou tam lepší a lepší fotografové. Tak jsem je zkoušela oslovovat, jestli by měli zájem se mnou spolupracovat, že fotky nemám zatím moc dobrý, ale jestli by jako mi mohli nafotit něco lepšího nebo takhle. Tak někdo odsouhlasil, že ano. Tak jsme začali například dám Aleš Fremut, fotí známý český mis, potom Petr Šebesta, fotí glamour, teď se nespomenu, prostě bylo dalších. Tak jsem nafotila, dá se říct, mám celkem výborných 15-20 fotografií s každým fotografem jiným. No, tak postupem času jsem se vlastně dala k tomu fotomodelingu, no, takže takhle postupně. Ale jinak musím říct, že začátky byly hodně těžké, hodně si fotografové dovolovali. Jo, co si dovolovali? Musím upřímně říct, že když jsem začínala v divoně, viděli takovou malou naivní holčičku a říkali si, to bude takový terč, který si něco dovolím, na kterou si můžu šáhnout. Že tě obtěžovali. Ano, přesně tak. Bylo to prostě začátky byl těžký, já jsem nevěděla, co mám dělat, byla jsem z toho v šoku. Kolikrát jsem od focení prostě radši odešla a vykašlala jsem se na to prostě a řekla jsem si, už fotografovat nebudu, už s tím končím, nemá to cenu prostě, že je těch fotografů 90% takových. Opravdu je to tak. A prostě postupem času ty fotografové viděli, jak mám už svoje portfolio, že už viděli, že jsem prostě profík a že viděli dobrý fotografie, tak už se úplně změnili a vůbec se tam nechovali. Chovali se ke mně jako k normálnímu člověku, ale nic se nedobrý. Takže i ten týž fotograf, který ze začátku si na tebe dovoloval, potom už jednal seriózně, nebo spíš jako šlo o to, že se začala setkávat se seriózními fotografy? Jde o to, že já už jsem si začala vybírat ty serióznější fotografy. Samozřejmě i mezi těma seriózníma fotografama se někdy najde, kdo to zkusí. Ale samozřejmě člověk, jako já osoba, musí být vůči tomu fotografovi trošku, jak se říká, trošku otěla. Nedávat k tomu jakoby emoce nic a prostě jako fotograf, modelka, vyfotíme pár fotek a hotovo. Asi tak bych to řekla. Takže Markéto, ty jsi vlastně snila o kariéře modelky, sama si vlastně se rozhodla jít vlastně touhle cestou a začala si hledat příležitosti. Určitě, přesně tak, sněla jsem o tom, ale moje nejlepší, jako největší přání bylo herectví. Herectví se věnovat a říkala jsem si, že nejdřív by člověk měl zkusit ten fotomodeling. Aby věděl prostě, protože při tom focení člověk může být taky taková herečka. Jo, že zkoušíte různý pozy, tváře a podobně. Ale vlastně při tom herectví to je úplně něco, jakoby, já jsem se zase krasovala, něco úplně jiného, jo. Tam člověk, to je těžký, je to těžký, náročný. Chtěla bych se tomu moc věnovat, byla jsem na různých komparzech, ale musím říct, to musí být hrozně velká dřina. Jo, prostě předvést nějakou, dejme tomu nějakou scénku a podobně. To člověk musí mít už v sobě, si myslím, aby něco takového někdy dosáhnout. To myslím, že je hodně otázka talentu. Na druhou stranu,
Samozřejmě i nějakého vzdělávání a tréninku. Přesně tak. Třeba před zrcadlem, třeba si něco říct, kolikrát ze strany jsem dřív zkoušela, když jsem začínala s focením, ale není na to být přirozený a mít to v sobě prostě, no. Ty jsi přemýšlela o tom třeba studovat konzervatoř, když mluvíš o tom, že toužíš být herečkou? Zatím to neplánuji, já zatím jedu jakoby na té volné noze, zkouším ty castingy, konkurzy a podobně, možná časem. A jaký máš vzdělání vůbec? Já nemám základku. Já nechci, co tam říká, prosím. To nevadí. Já myslím, že to vůbec tak nevadí. Mám, za to stejním teda, budu upřímná, jako no, mám teda základní vzdělání, ale mimo to věnuju se prodlužování hlasu, cestuju třetím rokem po celé České republice, takže práci se věnuju, nejsem lenivý člověk, dělám to focení, pustí vlasy a peníze z toho mám a jsem spokojená. Takže neflákám se, i když mám jenom základní vzdělání. A já myslím, že jako to takhle není důležitý, spíš jenom, že když vlastně mluvíš o tom snu, jako stát se herečkou, takže přece jenom jakoby je to jednak věc talentu, ale jednak jako věc nějakých dovedností. A vlastně i na tu konzervatoř si vybírají jenom ty lidi, vlastně, kteří jsou talentovaní. A že možná by ta cesta mohla být přeci jenom jako o něco snadnější, to, že je to pravda, že na modeling, no, na to modeling. S váma souhlasím, že tohle je opravdu velká výhoda, to vzdělání, že to opravdu chtějí. Jak říkám, většinou jenom ty herci, když nemají to vzdělání, tak většinou jsou to takový ty neherci, mimo roli, jo, že nehrají většinou takový ty hlavní role a podobně, no. Jak říkám, je mi 20, můžu ještě časem, můžu časem si udělat dálkový vzdělání. Plánuju to, nebylo by to špatné. Samozřejmě určitě plánuju. Tak, přeci jenom v tuhle chvíli vlastně jsi modelka, jsi vlastně modelka pro módní fotografii. Ano. A protože tady většinou vlastně přinášíme různá nahlédnutí vlastně do života modelek, spíš vlastně z té branže erotické, tak se chci zeptat, jaký vlastně vztah ty máš k erotické fotografii? Tak, jestli jsi někdy zkoušela určitě něco takového. K erotické fotografii vůbec nemám žádný špatný vztah. Navíc já jsem moc ráda kouknu i na hezký holky, co dělá erotické fotografie, protože je krásné se podívat na hezkou holku, když se předvádí třeba například. Prostě se mi to líbí, jo? Vidím to i jako chlap, jako z pohledu chlapa. Takže se mi to líbí, ráda se kouknu na holku. A co se týče u mě, já jsem fotila, dejme tomu decentní akty, erotickou fotografii jsem nikdy nefotila, fotila jsem decentní akty, které měly nějakou úroveň, jo, takže jsem nafotila na té fotografie, ale nikdy nic prostě jsem nefotila, ale opravdu proti lidem, co fotí akty a podobně nic nemám vůbec, nebo erotiku, takhle to řeknu, akty vlastně jsem fotila, jo? Takže takhle vůbec proti tomu nic nemám, jen se teď dávám tím jiným směrem, fashion, a zkoušet právě ty castingy a podobně. A to se chci právě zeptat, pokud bys dostala jo, nějakou zajímavou nabídku, já nevím, třeba nafotit do Playboye, což jsou, myslím, fotografie, za které se člověk fakt stydět nemusí. Přijala bys takovou nabídku, nebo bys si odmítla z nějakého důvodu a potom bys se ptala třeba z jakého? To je těžká otázka. Playboy je známý časopis, platí se i za to celkem ještě slušně, si myslím. Já nevím, jaký je rozdíl mezi Playboyem a Maximem. Asi žádný moc, že ne, když to tak vezme jenom. Že právě, že možná bych pro... Já nevím, ale mám... Já jsem se zase zasekla, já se omlouvám. Můžeme to dát znovu, jenom tohle, já jo, nevystřím. Takže, určitě bych váhala, možná, ale... Asi ne, asi bych to nepřijala. Spíš ten Maxim bych přijala radši, než ten Playboy. Mm-hmm. Maxim. A z jakého důvodu bys nepřijala, jakoby máš pocit, že by tě to z hlediska vlastně těch příležitostí pro módní fotografii nějak jako diskvalifikovalo, nebo vlastně bys jako za to byla v těch kruzích módní fotografie kritizovaná? Přesně tak, to si myslím, že by hrál velkou roli, oni na to přece jenom ještě dneska pořád koukají lidi, i když už to není takový jako dřív, si myslím. Že už trošku se jakoby snížili s těma hranicema a že už neřeší, jestli modelka fotila akty a že i taky dají do modního časopisu. Ale jak říkám, já jsem furt, jakoby, já jsem se dala jiným směrem, hlídám se a chci prostě zatím ten fashion, uvidíme, co bude dál, ale já zatím plánuji jenom ten fashion maximálně spodní prádlo fotit. Uh-huh.
z toho důvodu, že jakoby si chceš zachovat, dejme tomu, jakoby v očích veřejnosti takový jako, jako bych řekla, jako slušný punc, nebo? Ano, přesně tak, dá se tomu říct tak, že ano, přesně tak. Já jsem jakoby exhibionista, já miluji prostě třeba na různých soutěžích, když jsem byla, když se předvádím, já to strašně mám ráda, ale furt jsem ráda, když na sobě něco mám. Může být pomalovaná, třeba ten body painting, jak jsem vám vyprávěla, ale jak říkám, prostě musím být něčím jakoby trošku zahalená, mít prostě ještě takový ten stud, něco na sobě mít. Já právě jsem jako slyšela, že někdy jako se tak povídá nebo lze nahlížet právě na tu vlastně modní fotografii, že tam je modelka jenom takovým jakoby věšákem na to značkové oblečení, zatímco právě vlastně ta erotická modelka už jako ukazuje to své tělo a jako vlastně diváci jdou jakoby po ní právě po jakoby jí jako člověku, je to jo, pravda. Jako osobnosti, jestli jakoby to právě s tou tvou zálibou v herectví jakoby není něco, kde vlastně opravdu jakoby seš jako sama sebou, než jenom tím věšáčkem. Je to pravda, že určitě fashion focení je velký rozdíl, tam se člověk jakoby nedá tolik ty emoce, tam je opravdu na oblečení, párkrát si nějak vstoupneš, zatváříš, když fotíte třeba ten glamour, když už je něco trošičku odhaleného, prádlo, cokoliv, tak je to úplně něco jiného. Člověk si řekne, že konečně mi to takhle sluší, je to taky víc sexy, je to lepší, určitě, s tím souhlasím. Takže se vlastně podřizuješ, dejme tomu takovým tím jakoby stereotypům společnosti a jo, nějaký vlastně morálce, abys vlastně měla příležitost jako dostat se do herectví? To se ani tak jako říct nedá, jo? No, já jsem se zasekla, to je zase omlouvám. Já jsem moc, už jenom takhle mimo, já jsem moc nerozuměla otázce, jak jsi to myslela. Nevadí, že jsi teď tam takhle blokem. Tak já se zeptám, možná jsem nebyla úplně srozumitelná ještě jednou. Já jsem to nepochopila, no. Protože... Teď dáš tu otázku znovu, jo? Dobře. Action. Ty vlastně, Markéto, říkáš, že proti erotickým modelkám, erotické fotografii vůbec nic nemáš, ráda se na to podíváš. Zároveň vlastně sama bys nabídku takového focení odmítla. Tak jako si to vysvětluju, že možná se tedy přizpůsobuješ jako požadavkům společnosti, nějakým vlastně předsudkům té společnosti, kdy bys vlastně, pokud bys fotila erotickou fotografii a tedy jo, opravdu vlastně ukázala jako ty své vnady a tu svou ženskost, že bys potom mohla být někdy jako kritizovaná, jako že tady máš nějaké jako uvolněnější mravy, nebo že jo, tady jako by děláš něco, co není úplně jako správné. Já to hlavně vlastně, já takhle, já neřeším ostatní lidi. Já si jedu to svoje. A ostatní lidi jejich názory upřímně mě nezajímají, protože já žiju jenom jednou. A tak prostě si říkám, zatím chci mít tu svou, jakoby dá se říct, úroveň. Dělám to podle sebe, chci fotit elegantní fotky. A vůbec nikomu se nepřizpůsobuju, nebo takhle to vůbec ani nemám v plánu. Lidi řeší každýho, když se to tak vezme, jo? Řeší prostě, co kdo někde udělal a podobně. Myslím si, že je to úplně zbytečný jako tohle řešit. Já si jdu svým cílem a jsem spokojená. Asi tak. Pořád jakoby nerozumím tomu, když vlastně říkáš, že se ti líbí erotická fotografie, proč by si teda jako nenafotila, když ti nezáleží na emocení ostatní. Já jsem od těch 17, dejme tomu od 17 do 18, do 19 jsem fotila trošku takový ty decentní akty, vezmeme to. A já už jsem se toho jakoby, když to upřímně řeknu, navažila. Jo, už jako bych jsem si užila takový to předvádění, že mě bavilo se před tím jako před tou kamerou se jakoby předvádět, co se týče fotografií. A teď jsem si prostě řekla, prostě půjdu jiným směrem. Prostě z ničeho nic jsem si řekla se den na den, dám se na fashion. Takhle jsem si to řekla. Jako, chci zase teda objevit jinou oblast a tak, tam tady není dovoleno fotit erotiku. Přesně tak, já jsem fotila například billboard pro pařížskou ulici Rexin. Pánský krajičovství v Praze, je to velmi známý hezký salon. A tam šlo vlastně o nahý akt. Byl tam přes země přes ty malý prsa krajičovský metr. A k ním nešel vidět a bylo to strašně elegantní. Tahle erotická
fotografie nebo art, dejme tomu, to bylo elegantní, že za to se vůbec nestydím, kdyby to někdo viděl. Mm-hmm. Jo, že to mělo úroveň. A jaký vztah máš ke svému tělu? Máš ráda svoje tělo? Já jsem se svým tělem plně spokojená. Dříve jsem se stydila za to, že mám hodně malý prsa. Měla jsem z toho strašný mindráky, každý si z toho dělal hlavně srandu. Je, to nemá žádný prsa, kluci si to dělali srandu a pro mě. A teď si říkám, že to je výhoda. Teď si říkám, ono plno je sexbomb, kde mají prostě velký prsa všechno. Teď si říkám, člověk musí být vnitřně ze sebou spokojený. A pokud to tak není, tak potom řešit ostatní lidi, jak se k ním jakoby chovají. Člověk musí být prostě vnitřně spokojený a je jedno, jestli je hubený nebo silný. Mm. Musí být jenom člověk vnitřně spokojený, já jsem se svým tělem spokojená. Tak bych to řekla. Jakou část svého těla máš nejraději? Zadek, no. Zadek asi mám, aspoň podle lidí, největší tvar, no. Takový maličkej, ale vyšpulený, takže jako tvary má, no. A chtěla bys se nějak upravit, dejme tomu, s pomocí estetické medicíny, nebo je to něco, co odsuzuješ a jakoby kladeš důraz na to, abys byla opravdu přírodní? Takhle, chtěla jsem dřív ty prsa. Mm-hmm. Prostě chtěla jsem být úplná sexbomba, chtěla jsem, že se každý chlap koupne, jaký mám velký nady, ale teď už ne, prostě to neřeším. Já jsem taková, jaká jsem, a komu se nelíbím, tak se mu nelíbím, a komu se budu líbit, tak se mu budu líbit a bude mě fotit a bude o mě mít zájem, takže asi tak bych to řekla. Mm-hmm. 100 lidí, 100 chutí. Dá se říct, že ano. Jak vypadá tvůj takový jako běžný den, takový obyčejný den? Takže běžný obyčejný den, když mám volno nebo když mám pracovní den? Pracovní den. Tak je pravda, že já mimo ještě vlastně fotomodelingu prodlužuju vlasy, takže cestuju po celé České republice, takže kolikrát mě denně zavolají třeba 3 slečny na vlasy, tak si to musím rozplánovat a bohužel nemám řidičák, tak každý den cestuju za zákaznicima vlakem. Vždycky jedu do e-shopu kvalitního koupit kvalitní hezký vlasy, no a jedu za zákaznici domů, ať je to kamkoliv. Takže takový je můj běžný jakoby pracovní den a mimo to ještě to focení. Kolik toho tak jako nafotíš třeba za měsíc, kolik času strávíš focením a zeptám se, jakoby, jaký jsou výdělky v té modní fotografii? Tak ty výdělky jsou takový, dá se říct, malé. Jo, to není prostě jako, když se fotí art, určitě se za to platí více. Ale já hlavně ten fashion ten dělám hlavně, že mě to baví, že chci mít obohacený portfolio a samozřejmě taky mě to živí. Ale především nemám poslední dobu na to moc času, jak právě dělám ty lásky, prodlužuju vlasy a to je má hlavní práce. Protože není takový čas na to, jak bych si já přála. Jo, protože hlavní práce člověk nesmí dávat stranou, když o to živí. Tak já možná se zeptám, třeba jsi zmiňovala tu hezkou reklamu, jsi říkala, že jsi někde v pařížské. Ano, přesně tak. Tak třeba kolik jsi dostala za takovýto billboard? Určitě, billboard, ano, metrový billboard. Tak kolik se tak dostane jako za billboard? Upřímně, můj názor, dostala jsem za to 5 000 korun, ale můj názor je takovej, že já jsem byla spokojená, ale dřív jsem si řekla, jako, že by mohlo, když už je to pro pařížskou ulici, která je bohatá, co se má povídat, takže to docela mzí, jsem si řekla. Jo, ale člověk je spokojený, prostě já jsem byla ještě taková hodně skromná, člověk musí být odsaď pocaď trošku skromný, takže jsem si řekla, že jo, že budu spokojená, bude mi to stačit. Tak já myslím, že jako spousta žen jako by se tam nechala vyvěsit i zcela zdarma, jo? Nebo by ještě rádi platili sami, aby tam mohli vyset. Tak možná to vidím právě jinak, no, to o tom to je, no, že... Ale určitě, věřím, že jo, no. Říkám, šlo o elegantní, hezkou fotografii, kde jsem byla nahá, ale nebylo nic vidět. Tak já myslím, že jako všechny pohledy jsou pravdivé, jo? Máš nárok na větší honorář, na druhou stranu opravdu není za co se stydět a jakoby je to krásná fotografie, takže myslím, že opravdu kdo by se tam nechal vystavit bez honoráře. Určitě ano, myslím si, že jsou takové slečny, že by byly moc rádi, že budou v pařížské ulici, no ale... Máš nějaké další úspěchy, kromě tady toho billboardu jako modelka? Určitě mám. Byla jsem jako modelka ve Snídani s Novou, upoutávka vlastně na motocyklový veletrh v Praze.
Jo, bylo to vlastně v roce 2013, ale ještě musím, můžu ještě odskočit od otázky. Vlastně v roce 2012 i 2013 to je vlastně můj úspěch, že jsem vyhrála první místo v tanci, v bodypaintingu i v malbě. V Holešovicích v Praze na výstavišti. A byl to motocykl, veletrh motocyklu. Tak ale myslím, že bodypainting taky má hodně jako erotický ráz, že jako malovat na nahé tělo. Ano. Jo, ono to vypadá jako, že nejsi nahá, ale jako nezlob se, si úplně nahá. Ano. Jsi jenom barevně nahá. Ano, ale přesně tak, to je přesně, o čem jsme mluvili. Furt na sobě něco jakoby cítím, že je to jakoby překrytý tou malbou, takže mě to vůbec nevadí. Mám, ale takhle, úplně nahá ne, vždycky máme kalhotky, tanga nebo kalhotky, takže tohle mi opravdu nevadí, tohle já miluji. Mě to začalo tak bavit v té době, co jsem zjistila, že ten bodypainting je, to mě to strašně baví. A hlavně mě vždycky baví, jak tam jsou ty diváci a jak se můžu prostě najednou schodit ten svůj stůl, jakoby, co já normálně mám, tak tam úplně před tím pódiem jsem úplně někdo jiný, to úplně rozjedu úplně naplno. Takže tak. To je zvláštní, jak pouze barva kůže v tu chvíli dokáže změnit to, jestli se člověk cítí na ní nebo oblečený. Ano, přesně tak, je to pravda. Je to tak. Ano, takže jsi byla ve snídaní s Novou a já vím, že jsi mi něco povídala ještě tady, než jsme začali vysílat o nějaké soutěži. To bylo právě v těch Holešovicích, jak jsem vyhrála za ten rok 2017 a 2013, právě to byla upoutávka ze snídaně znovu na ten rok 2013. Aha, jo, tady mluvíme, a to ano, jedna je věc, aby jsme něco nezapomněli. Takže vlastně jsem vyhrála za rok 2017 i 2013 první místo v tom bodypainting. Takže opakovaně. Ano, opakovaně, přesně tak. A právě pro rok 2013 byla právě ta upoutávka toho bodypaintingu, že mě tam dali jako reklamu. Teď mě tak jako napadalo, když vlastně jsme se bavili o tom, jaké jsou pravidla pro modelky v módní fotografii, třeba co se týče toho, že tady se jim moc jako netoleruje a velmi kriticky se pohlíží na to, pokud mají zkušenost erotické modelky. Platí ještě před lety, to platilo, že třeba modelka na módní fotografii nesměla mít tetování nebo piercing. Já si všímám, že jsi měla piercing tady vlastně na ten, je to malinko vidět. Jak moc je něco třeba takového handicapující pro... Já si myslím, že retuš dělá hodně, takže to vůbec nevadí. Já myslím, kdybys to měla. Ten piercing měla. Kdybych to měla. Jo, tak když jsem ho měla, ale pro to erotický focení nebo erotický aktový focení to nevadilo. Že jo, buď to tam nechali, nebo to vyretušovali. Ale jinak určitě pro to fashion focení myslím si, že piercing není vhodný na obličeji. Myslím si, že osoba má vypadat jakoby decentně a trošku jako nemít něco na obličeji. Jako myslím, šminky, jako šminky myslím. Ježiš, to jsem řekla blbě. No, teď jsem se zasekla, zase já jsem mluvila. Já myslím, že to v pořádku, můžeme pokračovat. Tetování je povoleno pro modelky? Tak abych vám řekla, pokud není vidět, tak si myslím, že nevadí, ale musí být na místě, kde není vidět. Jako setkala se s tím, že by třeba agentury, v kterých se třeba nějak evidovala, tak jakoby, že by se na tyto věci ptali nebo jako jednoznačně jako vyjadřovali, že určitě, je to potíž, nebo že určitě. Tě žádali o to, abys třeba piercing odstranila. Ano, určitě to tak je, nechtějí to prostě. Co se týče to fashion focení, nechtějí to, i glamour, nelíbí se to prostě dneska. Neříkám, kdyby bylo to erotické focení, tam je to asi jedno, si myslím. To myslím, že naopak... Že je to naopak výhoda, že je to něco jiného. Je to určitě, jako vítané, nebo jo, je to přesně nějaké zajímavá ta modelka. Markéta, já teď otočím zase úplně jinam. Máš přítel? Ano, mám přítele. A jaké to pro něho je, že jsi modelka, je na to pyšný, nebo jako žádlý, chlubí se svým kamarádům? Tak takhle, on je sám pan fotograf, takže takže to... Jedeme vlastně stejným směrem a to je super, že mě v tom podporuje, takže je spokojený. Já jsem spokojená, fotí nádherně. Mm-hmm. Takže ty jsi vlastně povídala o tom, jak jako fotografové tě různě obtěžovali a sváděli, takže jako jeden tě nakonec ulovil. Ano, to je vlastně taková menší... Ano, je to tak, jeden mě ulovil vlastně tím, že jsme se domluvili na focení. Ale ne tady u nás, ale v Chorvatsku teda. Takže tak je pravda,
Psali jsme si spolu měsíc, jako jestli bych neměla zájem o to focení, jinak by samozřejmě měla jiná modelka, mi hrozně jako člověk sedl a já jsem neměla nikoho. Takže jako člověk mi úplně sedl a řekla jsem si, ale tak co, tak to poruším a s někým pojedu prostě do Chorvatska si zafotit. Na ničem jiným jsem nepřemýšlela, ale je pravda, že z toho vzniklo něco jiného a jsem doteďka s přítelem vlastně 2 roky. Mm-hmm. Takže jsme tam spolu zafotili a zůstali jsme spolu. A tak vzhledem k tomu, že tobě je 20 let a tady to asi tedy nějaký zkušenější muž, tak možná je mezi váma věkový rozdíl trošku větší než na 10 let? Možná víc. Určitě je u nás věkový rozdíl, ale mě to vůbec nevadí, já mám chlapa a jsem s ním spokojená. Jo, já nechtěla bych žádného puberťáka, který tamhle prostě ještě neví, co by chtěl. Já chci chlapa, který ví, co chce. Mm-hmm. A je mi úplně jedno, i kdyby byl starší o 10 nebo 12 let, je mi to opravdu jedno. Mm-hmm. Jsem spokojená. To tak já mám jenom jako fantazie, v čem vlastně takový vztah může být výhodou a co vlastně jakoby pro něj může být typický. A tak ty jsi taková jako opravdu, kromě jakoby tvého opravdu jako útlého věku, si i taková droboučka, možná vypadáš jako ještě mladší, nemá pak on jako tendenci spíš se k tobě chovat jako třeba jako ke své dceři, nebo tak, já si jako myslím, bude mě o tebe pečovat. To je jako ono je hezký, když chlap o ženu, o dívku pečuje, samozřejmě možná má takovou tendenci, ale já si myslím, že mě bere rovnocenně jako svou partnerku a že neřeší, jestli jsem malá, hubená, jestli vypadá mladší nebo starší. Myslím si, že mě fakt bere rovnocenně, a což jsem jako s tím velmi spokojená. Uh-huh. Žijete spolu? Žijeme spolu. Uh-huh. Odstěhovala jsem se vlastně v 18 od rodiny. A nikdy mi chybí, já jsem neviděla vlastně rodinu 7 měsíců, to je moc studovat. A jak tví rodiče reagují na to, že se věnuješ modelingu? Je to něco, jako na co jsou pyšní? Rodiče určitě, oni jim je jedno, jestli fotím vlastně fashion nebo akt, oni mě vždycky budou podporovat. A toho si vážím, nejsou takový každý rodiče jako ty moji. Protože jiní rodiče by řekli, je moje dcera fotí akty, už ji nenávidím. Ale moji rodiče jsou prostě jedineční a já si jich vážím, že jim nevadí, co dělám, jestli fotím fashion, nebo jestli někdy nafotím akt, nebo že jsem nafotila, vůbec proti mě nic nemají a podporují mě ve všem, co já potřebuju. A toho si hodně vážím. A tak jakoby mám pocit během toho rozhovoru, jako s nimi tam třeba trochu jakoby v tom pozadí, jako kdyby fotit akt jako bylo něco vlastně špatně. Ty se s tím setkala někdy, slyšela jsi to někdy od někoho, že jakoby fotit akt je něco špatného? Tak určitě jsem to slyšela od mladých holčin z vesnice, co jsou takový ještě jakoby dá se z pozadu. Aha, jo, že ty pocházíš z vesnice? Ano, ano, Dešenice. No. Já si říkám pořád, jako odkud nám vytrvané v tomhle, takže jsou to nějaké tvoje jako kamarádky, které jako tě kritizovaly a pomlouvaly za to, že jsi fotila akty? Ano, přesně tak, oni říkali, že to je něco špatného, že to prostě, že je to vulgarita a podobně a já jsem jim říkala prostě, že to tak není, že prostě člověk to dělá plno dalších slečen, každý má nějakou práci, každý se něčemu věnuje, přeci na to není špatného. Jo, ale prostě oni to viděli jinak. No. Hlavně ty prsa a klín mají i oni, že jo? No, samozřejmě. A mně to přijde hodně škoda, jo? Tohle, co vlastně slyším od tebe, jo? Takový jakoby různý narážky, jako kdyby vlastně za vlastně ty počátky, kdy se věnovala aktové fotografii, tak jo, jako kdyby vlastně to bylo něco, k čemu se nechceš vracet, o čem vlastně jo, skoro jako nechceš ani mluvit a přitom si myslím, že naopak jako modelka, která může fotit akty, tak vlastně opravdu se ukazuje úplně v celé kráse a to zase myslím, že úplně nemůže každá, protože že jo, jako tam pak je vidět, jo, není tam to oblečení, který prostě zakrývá tady nějakou jizvičku, nebo jo, tamhle nějaký jako špiček, jako strie, jo, je to prostě různý žilky popraskaný. Ta aktová modelka vlastně opravdu jakoby musí mít nejen hezkou tvář, ale i to tělo, i to figuru. To myslím, že naopak jako je něco, jako, co bych řekla, bonus navíc, jo, pokud může fotit. Je to určitě pravda, ale jak říkám, je to vlastně nejenom těma slečnama nebo lidma, co mi to rozmluvali, je to hlavně taky tím, jak vlastně si ty fotografové díky tomu dovolovali, že jsem udělala ty akty v
v 18 vlastně, dejme tomu rok do 19, tak mě si opravdu ty fotografové dovolovaly a já jsem začala z toho mít prostě špatný pocit. Proto jsem se možná taky dala jiným směrem. No, možná jo, pak že... také byla otázka, jestli to byli opravdoví fotografové, nebo jestli to byli chlapci, kteří hledali příležitost a hráli si na fotografii. No, jako co si mám povídat, člověk se hlavně musí kouknout na fotografii, jaký ten fotograf má a potom vlastně může usoudit. Já jsem hlavně dřív vůbec se nevyznala, jaká je dobrá fotografie, jaká je špatná fotografie, teď už se v tom velmi dobře vyznám. Máš nějaké sny, které bys si chtěla splnit? Dostávat dráze, modelky a případně teda si zmiňovala herečky, tak jako kam by se chtěla dostat? Tak u mě to tak trošku, jak říkám, ono to může působit srandomně, ale já jsem si vždycky říkala, že mám cíle. Vydělat si pořádný peníze do budoucna, jet si tu svou kariéru, prostě něco si vydělat, jít si za focením, za herectvím, prostě všechno úplně naplno a potom jsem si řekla, potom mít jednou časem dítě nebo něco takového. A prostě chci být do budoucna opatřená a chci, aby tak bylo i moje dítě. Takže tak, jo, a prostě tak... dosavadní cíle, říkám, to herectví by mě hrozně bavilo. A co bys v té oblasti herectví, kam bys chtěla dostat, nebo jo, kde bys byla spokojená? Chtěla bys hrát třeba v nějakém seriálu Ordinace v růžové zahradě na Nově, nebo bys chtěla vystupovat v Národním divadle, nebo bys chtěla cestovat s nějakým amatérštějším souborem po našich... Takhle, já jsem ráda, co se naskytne, takže většinou přijímám všechny nabídky, kterou mají trošku nějakou úroveň, ale samozřejmě určitě bych byla ráda klidně i v seriálu hrát, ve filmu, je to opravdu jedno, hlavně aby to prostě, aby se dostala do televiz, do podvědomí diváků a podobně. Takže, takhle. Takže spíš tady do televize, protože určitě, se tam divadle určitě. Tolik těch peněz se úplně to je pravda. Takže to, co jsem slyšela, tak jako takový... Já vím, je to tak, to je spíš o to, že to i člověka baví, že se tím jakoby, že ho to prostě baví. A co tady všechno vlastně proto děláš a co všechno proto chceš udělat, abys byla takhle dobrá a mohla vydělat ty peníze? Tak, je určitě důležitý hodně čas. Velmi, to je jedno z nejdůležitějších vlastně věcí, ten čas. Co se týče těch castingů na filmy, na herectví, na kompars, to se hodně koukám na internetu, kde jsou nabídky a podobně. Co se týče obživy, tak to jsou hlavně ty vlasy, to prodlužování vlasů. A proto dělám hlavně to, že brzo vstávám ráno, jedu třeba až na Moravu dělat vlasy a vrátím se ve 2 ráno domů. Takže spím kolikrát třeba jenom 5 hodin a zase vstávám a druhý den zase jdu pracovat, buď jdu fotit, anebo právě se věnuji tím castingům, konkurzům a chodím někam do agentur se právě no, jakoby dál, jak to říká, dá se jakoby prezentovat, jestli mě někde vezmou nebo tak. A podařilo se ti uspět v nějakém konkurzu do filmu? Tak upřímně, já jsem ten poslední vlastně to herectví tím konkurzům, tím castingům jsem se začala hodně jako zajímat, je to tak 2 měsíce teprve. Hrála jsem v komparzu tam, to je taková strašně malinká, takový malinký role, ale taky jsem spokojená. A kde jsi teda k vidění, třeba v jakém filmu v rámci komparzu? Bylo to pro korejský film, ale teď si nespoň, jak se to jmenuje, to je ostuda, mám to napsané na internetu, to je to ostuda, je to pro korejský film, bylo to vlastně... Co to bylo za téma, jakou jsi tam měla roli v tom komparzu? Bylo tam, že jsme tam byli jakoby sestřičky a učil nás učitel, takže jsme seděli ve školních lavicích a vyprávěl nám tam učitel různé látky. Zdravotní sestřičky? Ano, přesně tak, ano. Tak to rozumím. Je to takový. Ale jak říkám, člověk stačí, když se tomu bude opravdu věnovat naplno, ale zase si říkám, to bych nesměla třeba dělat i vlasy. A jestli se chci věnovat třeba tomu herectví a focení úplně opravdu naplno, tak možná bych měla nechat ty vlasy, ale zase to jsou peníze taky, že jo. Takže to je těžký, no. A teď možná ještě... Já jsem ještě taková nerozhodná, se dá říct. Jako vím svoje cíle, ale furt ještě nevím, čemu se mám věnovat víc. A přece jenom, protože tohle talk show je erotické talk show, tak
Samozřejmě nemusíš odpovědět, pokud by ti to bylo nepříjemné. Tak se zeptám, jaký vztah máš k sexualitě? Jak je v tvém životě jakoby důležitá, nebo jakoby co vlastně pro tebe znamená? Teďka jo, se jakoby neptám na nějaké vyloženě jakoby osobní jako zážitky, nic takového, ale víš, co jsou lidi, pro který jakoby to, aby jakoby byli spokojení v oblasti sexuality, tak je třeba na prvním místě. A jsou zase ženy, pro který je vlastně tahle rovina naprosto nepodstatná. Jo, na tom prvním místě mají citový vztah, víme tomu třeba péči o děti, o seberealizaci. Určitě, je to No, tak vlastně se chci zeptat, jo, teď jakoby obecně jenom prostě co se týče tvýho, jakoby třeba žebříčku hodnot, jaký vlastně vztah máš k sexualitě v životě, co pro tebe jako znamená? Tak pro mě je sex určitě hodně důležitý. Já si myslím, že je to náplň jakoby života, že člověk potom raději pracuje, je duševně spokojený, naplněný, takže pro mě je sex hodně důležitý. Dá se říct, že je na druhém místě, není úplně na prvním, ale myslím si, že je to základ života sex. Takže pro tebe důležitý třeba, když seš ve vztahu s mužem, aby ta sexuální rovina hodně dobře fungovala, nebo si dokážeš představit, že bys mohla být ve vztahu, kde třeba to základní je, že si rozumíte citově, intelektově, ale třeba jo, ta sexuální rovina není tak rozumím. Tak dobrá. Já si myslím, že od každého by mělo být něco. Musíme si jak rozumět, co se týče povídání o různých věcech, tak i sexuálně si myslím, že není to vždy jenom o sexu, takhle bych to řekla. Samozřejmě člověk si musí s tím druhým i umět něco říct jinýho, že jo? Nejenom teď na to skočíme a čau, jako, rozumíte mi? Jo, že prostě člověk si musí umět povídat i co budou dělat do budoucna a podobně. Myslím si, že je důležitý i to povídání. A máš třeba pro sebe nějaký takový jako pravidla, třeba když se seznamuješ, když bychom teďka dali stranou to, že máš vztah, kterým jsi spokojená, ale třeba vrátíme se do doby, kdy vlastně jsi se s tím tvým partnerem seznamovala, nebo třeba jak jsi to měla v minulosti. Jestli máš nějaká jako pravidla, třeba po jak dlouhé známosti přistoupíš k nějakému intimnímu kontaktu, nebo jestli to necháváš opravdu jako spontaneitě, jak se v tu chvíli cítíš. Že my tu často míváme dívky, které se vlastně živí jako pornomodelky, které samozřejmě ty hranice v oblasti sexuality mají hodně, hodně rozvolněné. Tak mě zajímá, protože ty vlastně v tomhle jsi hodně jiná, jestli jakoby máš v tomhle nějaká taková, jestli jsi v tomhle prostě trošku konzervativní, nebo jestli... Tak co se týče sexuality, já hrozně ráda vymýšlím různé praktiky. Nemám ráda, když je sex stejný. Takže mám hrozně ráda, když je to vždycky po každý jinak. Ale já nevím, jestli... Když by, představme si, jo, situace. Úplně. Dobrý. Představme si situaci, kdy jsi bez přítele, jo, třeba za nějaký roky předtím, nebo zkrátka, jo, by ta situace s tím vztahem teďka, jo, nebyla tak perfektní, tak perfektní, jako je. A ty se seznamuješ s novým mužem, který je pro tebe nějakým způsobem zajímavý, přitažlivý, on hodně se snaží, tak jako většina mužů, když se jim líbí žena, tak jako jsou naléhaví. Tak jak dlouho bys odolávala? To je těžký. Když bych neměla přítele a chyběl by mi sex, tak já nevím, jo. To jsi přístupná nějakému vzrušujícímu okamžiku? To se tak nedá říct, to se tak nedá říct. Musel by ten člověk hlavně charismaticky mě zaujmout. Prostě musel by mě prostě něčím oslnit, dá se tak říct, jak jsou ty ženy takový, že mají rádi, když chlap oslní něčím.
A ne, že bych hned na to, to, jakoby... Kolikrát tě musí pozvat na večeři třeba? Tak než si může dovolit sáhnout na stehínku. Teď já se o tomhle nechci bavit, nezlobíte se. Nezlobím se, máš na to právo. Nemáš nějaká taková jako pravidla? Nemám nebo... taková, dá se říct, že takové pravidla nemám. Prostě člověk, musí ten člověk mít charisma, musíme sednout a podle toho bych se musel sezít. Ale na první zkusce to teda se jako ne, úplně nevím. Ne, to určitě. Dobrá. Tak Markéto, já myslím, že asi už tady z tebe nebudu dolovat informace o tvém intimním životě. Ale nevadím, co se zeptala, to je důležitý. Tak možná ještě se zeptám, jaké typy mužů tě připravují? Takže, no, líbí se mi hrozně ženský typy. To jsou krásní muži, co si budeme povídat. Těm se asi také hodně líbíš. Ale zároveň se mi i líbí opaky. Líbí se mi blondiatý kluci, modrý oči, zároveň brunet vlasy. Jak říkám, muži jsou hrozně hezky i odlišní od jiných. Prostě jenom člověk musí mít vidět to charisma. No. Jinak mi se líbí, jak říkám, ježanský typ, blondiáci, od čeho něco. No. A co nesneseš u muže? Čím by tě jakoby fakt jednoznačně odradil? No, teď nic nenapadá, to je docela ostuda, že jo? Čím by mě odradil? No určitě, kdyby byl nějaký zarostlej santusák, když to tak řeknu, špinavej, smradlavej, tak to by mě určitě odradil. Takže je důležité, aby o sebe dbal. Ano, určitě, klidně může jít metrou, když to tak řeknu, prostě navoněné, upravený vlasy, všechno. Tak co jsi říkala? Metrouš? Pardon, jenom jak jsem to pověděl, co to je? To je vlastně muž, který o sebe hodně pečuje, holí se, každý den maže si krémy, pečuje o sebe, cvičí, chodí sportovat, prostě takový je. Takže to ti nevadí, může, ne. Když je to jo, taková až trošku jako holčička, ne, tak to ne, to ne, ani holčička jako to ne, ale líbí se mi, když přihlání o sebe pečuje. Ano, líbí se mi to lepší, než kdyby to bylo. Povahově je něco, jako co třeba fakt jako nesneseš, může? Vadí mi arogantnost, ale dneska je skoro každý arogant. Takže to je. Vadí mi to, ale většina mužů je arogantní. A vadí mi hrozně, když chlap je taková holčička, když je ubrečený. Tak to třeba to ne, já vidím. To bych nemohla vedle sebe mít. Prostě holčičku ubrečenou. Ne. To je dobrý možná kamarád, ale rozhodně ne jako chlap vedle sebe. Dobře, Markéto, já ti poděkuju moc, že jsi přijala pozvání k nám dneska do studia. Pokud by náhodou jsme se chtěli někdy jako podívat a zachytit tě jakoby přímo při módním focením, tak bylo by to možné? Tak já si myslím, že určitě to není problém. Tady jde všechno asi jenom o domluvě. Dobře. Tak děkuju. Taky ti moc krásně. Měj se krásně. Milí diváci, já vám děkuji za pozornost a zvu vás zase k našemu dalšímu dílu.